To je Gil, to zpíval Gil. Hello, Gil. Tak. Ahoj a hezký večer. Já jsem si tady sehnal takový záskok, aby se pořád nevytahovalo, že jsi tady nejmladší, takže se soustřed, dávej pozor. Gil, kolik je ti roku? What about your age, Gil? 15. 15, 15. To si, Pavle, opravdu nasadil vysoký kalibr, protože tvůj záskok splňuje, sotva splňuje nejnižší spodní hranici do Remy. Ale dobrý, že? Odkud jsi, Gile? Where are you coming from, Gil? I'm from Munich, Germany. Gil je z Německa, z Mnichova. Zpívá krásně, určitě nebude amatér. Jak dlouho zpíváš profesionálně? How long have you been a professional singer? I started my career in June 97 and I've been singing for 3 years professional. Jo, tak je říká, že asi v červnu v roce 97 začal zpívat profesionálně, takže asi tak 3 roky. Upozorňuji, Gil tady nesoutěží, jo? Gil jenom tak náhodou projížděl a chtěl si zaspívat. Víš co, Pavle, nech to na mě, jo? Já si s ním povídám, popovídám no, klidně sama. Co děláš v Praze, Gile? What are you doing here in Prague? I'm here for a promotion tour for my new album. My first album, Here I Am. And especially for you and your show. Gil je v Praze kvůli propagaci svého nového alba, je v Praze poprvé, řekl, že je tu tak. Také kvůli mně a kvůli našemu pořadu. Tak, jak vidíš, Gilovi je sice 15 roku, ale má leco se za sebou, já ti říkám, že mám sami fajnový kamarád. Gile, jak dlouho se ještě zdržíš v Praze? How long you wanna stay in Prague? I would like to stay longer in Prague, but I have to fly back to Munich in a couple of hours and I'm sad. Hmm. A Gil říká, že rád by tady zůstal Gil, ale že bohužel za chvilku odlítá, takže nebudeme zdržovat. Popřejeme mu hezkou cestu, zase se někdy stav, Gile. That's all for today. This was great. Goodbye. Bye. Goodbye. Bye. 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 First of all, I would like to say something to the girls in Czech. Middle you, bye.